Co se týká přípravy, Joši, bude to taková klasika, rutina, dnešní trénink bude jenom o takovém seznámení, báčko. Tréninky budou od příštího týdne úterý, středa, pátek. Prvních 14 dní budou kondičního rázu, úterý budeme dělat testy a po těch 14 dnech už začneme se připravovat na soutěž. Víceméně bych chtěl navázat na tu práci předešlých trenérů, to mužstvo znám, jezdil jsem se na vás dívat, takže si myslím, že jste solidně připravený, že je na co navázat. Chtěl bych zlepšit spolupráci s fyzioterapeutem, který je v Oražovicích, aby jsme trošku předešli těm zraněním, kterých tady bylo poměrně dost a byly vážného rázu. Takže tam bych se chtěl, pokud se nám povede přivést Martin Šobrů, masér, tak ho chci propojit s fyzioterapeutem, aby každý zdánlivě lehký zranění jsme okamžitě řešili, aby jsme předešli něčemu vážnějšímu, aby jsme vydrželi de facto co nejdelší počet zápasů v té plné sestavě, aby jsme byli konkurenceschopní. A věřím, že se nám povede tady vytvořit taková domácí kabina, jako jsem měl v předešlém divizním angažmá v Mýtě, kde prakticky to bylo městečko stejné jako Katovice a povedla se nám tam udělat taková, když já jsem tomu říkal, rodina v kabině, která fungovala, šlapala, musí držet pohromadě a ve finále návštěvy byly podobné, jako jsou tady v Katovicích. Ono se to všechno tak nějak trošku podobalo a všichni jsme z toho měli radost. Fanouci některý dokonce se chodili dívat i na tréninky, takže to bych chtěl docílit, aby tady to tak bylo, aby jsme drželi, táhli za jeden pro vás. Jsem trenér, který je poměrně dost náročný, z druhé strany upřímný. A to samý chci po hráčích, že pokud se nikomu něco nelíbí, nikomu něco nezdá, chci, aby přišel, řekl, trenio, kouči, prostě mám tenhle problém, nebo něco se mi nelíbí. Chci to řešit hned, chci to řešit v kabině, nemám rád, když někdo problémy týmu vynáší nikam ven, že pak nikam popojedu a dozvím se, hele, tamhle ten hráč si stěžoval tam. Ne, oši, jak budu upřímný jak vám, tak chci, abyste byli upřímní vy ke mně a vždycky se mi to všude, kde jsem byl, osvědčilo, že mezi mnou a těma hráčema nebyla žádná bariéra, žádná překážka. Všechno se vyřešilo a šlapalo to. To je tak z mé strany asi všechno.